setnuté, ba přímo skalpované. Uvidíme, jak si... Jakou železnou zase. To je materiál, pozor, už třetí, čtvrtá, čtyři hlavy setnuté, potles, blahoděj skočkopes. A ten se mi ale vůbec nelíbí, tenhle ten. On to teda seseknul všechno, jak to má být. Ale... Šikovný klučík. No já vím, ale co, přece to nemůžu dát mojí dceru takovýhle mu. No je trošku větší, no. Pobere o všechno. No. Celý království dostane, no to snad není možné. No to bych pomočil. Dalšího, dalšího. Však uvidíme, co nám předvede na těchto hlavách. Nám tam trošku chybí nějaká hlava, ne? Smilflex Zuhavic. Jo, to je ten nafoukanej, no jo. Tohle to není přece parádní jízda, rytíři. Co to je, co to děláš, rytíři, co to dělá? Já jsem říkal, že s ním jsou problémy, rytíři, zkus mi toto vysvětlit. Jaj, že prý v mnoha věcích toto dělají malí děti. Máš snad něco náročnějšího? Co říkal? Rytíři, nejsem si jist, jestli děláš dobře. Já znám tvoje umění, však aby knap ti držel jablíčko a ty jsi se správně trefil, toť velice nebezpečné. No uvidíme tvé umění právě teď. No co, nejhorší přijde o ruku, no. Bože! Ježíš, on o ní opravdu přišel! Ježíši Kriste! Krista, pána! Rytíři, co to má znamenat, kdy ty jsi mu setnul ruku? Že mu doroste druhá. Och. Jo, hlava mu taky naroste, jo. Na hlavu ještě já, co? No tak vole, to je jedno, teď už přišel o jednu ruku a přijde o jednu hlavu, no. Tam mu taky třeba naroste nějaká kebule. To je jedno. Ale tady už to začíná být opravdu o život. A tenhle se tady vždycky jenom fláká, tak když přijde o hlavu, tak se nic nestane. Smilflex Nohavic. Jen můj jů, fikni. Krása p***a! Potles pro rytíře Smila Fleka z Nohavic. No tak dobrý, no, dobře. A však ještě pořád nemáme konec této disciplíny, ale já myslím, protože... Už je konec. Tam toho prďavýho ne. Ticho buď, mluví čínský. Moje veličenstvo, musíme ale regule celého turnaje dodržet. Já bych ho vyloučil, ti to zloděj, to mi ukrad všechny angličáky, co jsem měl doma. Ty já vím, ale on je vrátí, když bude potom jako no, třeba on, ten, hen, ten oný v té rodině, že jo? Máme tady čtvrtého rytíře, našeho oblíbeného rytíře, Honimíra, potlesk pro něj! Ježišmarja, Honimír. Tohle on umí takhle šaškovat, on šaškuje jenom. Však zbraň nemá. První hlava dole. Druhá hlava dole, neuvěřitelný. Však co si nám to tady připravuje? Tobě upadl meč, knape. Přitáhněte mu meč, roven jeho postavě, jeho síle. On se bude křižovat, nebo co si bude? On s tím chce nám předvést své největší umění. A teď je to trouba, prosím tě, říct, to je na nic. Pršete, řekl by stříček jedlička, pršete. Pršete, ale to pak je to normální. Já ti dám, ty! Já ti dám, otče! Ještě nejseš můj syn! Ještě ne! Na zadní postavil svého oře. Jednou jedinou rukou tak těžký meč zvedl až do výše nad hlavou. Ne. A blíží se k jablku. Mácha! Já rozumím, půjčíš jak už. No co? Ježiš. A co to tak? Ježiš, on je to oloupaný. On to oloupal! Rytíř Honimír oloupal jablko, tedy vítězem jest. Tak zase... Kauner, on to zase vyhrá. Zvítězil rytíř Honimír. Tím je zboží. Neříkej mi otče. A zapadni. Máme tady čtvrtou disciplínu v pořadí vlastně. Vlastně disciplínu poslední. Které bych vám chtěl cosi vysvětlit.
Jestliže rytíři v dobách temného středověku si řekli, jdeme na panáka, tak to nebylo tak jako, ne jako vy. To já znám! Tak, a teď vidíte, on se měl za prvé trefit, kuň se nesměl leknout, ale musel to být v rychlosti, neb druhou ze zadu dostal. Proto to bylo nesmírně obtížné a náročné a my teď uvidíme, jak se s touto náročnou disciplínou popasují naši rytíři. A hned jako první pojede tajemný rytíř. Já teda nevím, co se děje, to